Nevíte, jaký rozdíl lamen, lamun, lamen. Už jsem natočila, jak udělat lamen a bibimbyon, ale se slova je trochu matoucí, proto jsem připravila toto video. Ukážu vám slova v slovníku. Slovo ra pocházelo z čínského slova, které znamená ručně vyravěné moučné nudle. Hand-pulled noodle.

Za nudule wyrobione z mąki se v w japońszczyźnie La ramen, a w korejszczyźnie lamyon. A wieszak, dynesie lamen w japonsku już poważowań za własny porystatne imeno. To znamena, że to jest japoński pokrym, i gdzieś eksistuje instantny styl. W Korei ale lamyon porystatnie znamena instantny nudule. co jsme udělali v bývalém videu. Když korejci slyší slovo ramen, pravděpodobně myslí, že to je japonský pokrm. No mimochodem, japonský pokrm ramen je vynikající. Korejské instantní nudle ramen se takto píše anglicky obojí. Oba zubosoby jsou možné. Ale Shin Ramen, jeden z nejreprezentativnějších znáce korejského ramenu, 세 오피셜니에 글리치키 나지바 신라면지나메나코 o r e ï s k 신라면. 아비토스 흐르노라 라멘. 야본스키 볶름아누들레 라면. 코 o r e ï 인스턴트니 누들레누들레福兰시티니 국수. 면. 국수. 또에 리지 k o r e ï y 나 면의 한자. Mám pocit, že když je korejci mluví o ramenu s cizinci, používají slovo ramen, protože se bojí, jestli neví, co ramen je. Ale každopádně, ramen a ramen jsou různá jiná slova. Doufám, že toto video vám pomůže, abyste si to nespletli. Existuje mnoho druh korejských ramenů. Ráda představím jiný druh ramen příště. Tak děkuji za sledování. Ahoj.